Dobrý den. Cítíte se nemilovaně? Cítíte se nemilovaně? Jmenuji se Helena Pokorová, vítejte na mém kanálu. A dnes vám dám dva jednoduché kroky, které nevyžadují komunikaci s vaším partnerem. Jak se cítit milovaně? Jak zlepšit váš vztah a cítit se milovaně? Kristý! No, prostě mě nenapsala. Jako, skoro se mě nevšímá. Jako neobejmula mě, nepochválila mě. Cítíš se nemilovaně? Jo, jakože fakt hodně. A co kdyby, za prvé, co kdyby jsi si začala všímat toho, co pro tebe dělá? Co kdyby jsi si začala všímat těch aktů lásky, který pro tebe dělá? Co kdyby jsi se rozhodla, že věříš tomu, aspoň hypoteticky, že věříš tomu, že tě miluje? Jaký by to bylo? No, úplně krásně osvobozující. Jako, když se nad tím takhle zamyslím, tak ona mě v 99% případů napíše hned. Obejme mě prostě několikrát, jako třeba za den. A chválí mě jako skoro jako pořád za všechno. Že změna perspektivy vytváří rozdílnou zkušenost. Změna perspektivy vytváří rozdílnou zkušenost. Když se rozhodneš, nemiluje mě, tak vidíš ty věci, i když jich je málo, který dělá a jsou důkaz toho, že tě nemiluje. A když se rozhodneš věřit tomu, že tě miluje, i kdyby jenom hypoteticky, tak se cítíš svobodně, láskyplně a vidíš tolik věcí, které dělá, které jsou důkaz toho, že tě miluje. Jo. Rozdílná perspektiva vytváří rozdílnou zkušenost. A za druhé, co kdyby jsi se v tom vztahu nedívala tolik na to, kolik lásky dostáváš, ale kolik lásky dáváš? Co kdyby jsi se nedívala na to, kolik lásky dostáváš, ale kolik lásky dáváš? No, tak si myslím, tak bych taky mohla někdy pochválit třeba já jí. Mohla bych jí obejmout. Mohla bych jí taky někdy třeba napsat jako první. Jaký je to pocit? No, úplně krásný. Jakože takový fakt jako osvobozující, úplně volný. Cítíš volnost v tom stavu, cítíš osvobození. Protože vesmír funguje tak, že to, co se nám nedostává, je to, co my sami nedáváme. To, co nám svět blokuje, je to, co my blokujeme světu. Takže vidíš, skrz tyhle jednoduché dva kroky, je možná to, co sama chceš dostat, tak taky sama nedáváš. Nedávám, no. Mně to vůbec nenapadlo se na tím takhle zamyslet. Děkuju, Kristý. A děkujeme i vám, vaši diváci, za vaši pozornost. A pokud si chcete udělat malé cvičení ve vašem vztahu, tak se zamyslete nad tím, jak byste se v tom vztahu cítili, kdybyste věřili na 100% tomu, že váš partner vás miluje. Alespoň hypoteticky, pokud je to v tuhle chvíli úplně nepředstavitelné, kdybyste se rozhodli věřit, že vás miluje na 100%, aspoň hypoteticky, jak byste se cítili? Vymyslete alespoň 5 věcí, které pro vás váš partner za poslední týden udělal. Vymyslete alespoň 5 věcí, které pro vás váš partner za poslední týden udělal. I kdyby to měly být maličkosti. Vymyslete je. Neřekněte, ne, to je blbost, neudělal nic. Vymyslete je. A třetí úkol, pokud je něco, co jste chtěli od vašeho partnera dostat, ať už je to obětí, poděkování, uznání, pochvala, je to něco, co jste chtěli dostat, tak se překonejte a dejte to vy vašemu partnerovi. To jsou naše doporučené úkoly pro vás a my vám přejeme láskyplný vztah. Nashledanou.